U mikrofonu máme Dana Vota. Dané, dneska vítězství nad Zličínem 3-2. Krátké hodnocení, prosím. Zaplať pambu. Dokázali jsme z toho udělat válku až do konce, protože bohužel z toho 3-1 jsme dokázali provést nějaké věci, kdy jsme mohli uskočit na 3 góly a myslím, že bylo po zápase. Místo toho jsme si nechali dát gól, pěkný gól, trefil to soupeř a na 3-2 a podstatě do konce toho z toho bylo drama, kdy jsme nevyužili několik breakových situací, ve kterých jsme mohli definitivně rozhodnout. Takže na těžkém terénu, těžký počasí, porvali jsme se s tím, ale nějakým způsobem a zaplať pambu, že jsme vyhráli. Potvrdilo se, že zápasy se Zličínem nebývají nikdy jednoznačný. To bývá hodně, hodně dramatický. Jo, já si myslím, že ale v tom přeboru v současné době jsou většina zápasů dramatických od začátku do konce, protože má to svoji kvalitu. Zličín tady dostal góla do šatny, ale nebylo to nic jednoduchého. Ve druhé půli nás zatlačil a tam to snížení způsobilo velký komplikace. No, souhlasím, je to, co říkám, no, my jsme tam odskočili na 3 góly, tak jsme se nechali na 3-2, ale přesto prostě i když nás Zličín jakoby tlačil, tak jsme měli 3 velmi slibný breaky, ze kterých prostě musíme dát gól a nedali jsme a proto jsme připustili drama až do konce. Jak tě potěšil jako bombonek, 2 góly dali na Urbana, tabulce střelců? No zaplať pa, už to potřeboval taky, stejně jako my body, tak mám třeba góly, už se jej tlačili. Říká se, začíná se o něm říkat, že dává góly jen doma. Myslíš, že to bude chtít potvrdit, respektive nepotvrdit v posledním kole, že by rozhodl zápas na Malý Skladek? Já si myslím, že Dan Urban to má stejně jako celý mužstvo, že doma bodujem, myslím si, že můžeme být asi s domácí bilancí spokojený. Ve výsledku jsme ztratili doma 4 body, jestli se zapletu. Dan Urban dal doma hromadu gólu a my to musíme už potvrdit venku, jak my, jak celý mančaft, tak Dan, aby dal nějaký gól a byli jsme spokojení celkově. Tak ti budem držet palce a celému týmu, aby jsme to zakončili ten podzim na Volných Skladech dobře a hráli třeba druhé body. Venkovní. To by bylo fajn a potřeba. Děkujeme. Taky děkuji. Čau.